Damaškové nože, produkce Pakistán. V tomhle provedení z kódy na DM to zpravidla velice slušná práce. Často se lidi ptají, jestli se s tím dá něco dělat, nebo jestli je to jenom na výstavu. A rozhodně se s tím dá něco dělat. Je to slušný damašek, základem je uhlíkovka, takže na uhlíkovce se nedá v podstatě nic kazit. A určitě je to nůž, který snese práci v terénu. Samozřejmě je potřeba víc zamazat. V tomhle případě i moc pěkně zpracovaný pouzdro.